Dostal tam si výborný jedničky, dopředu nám jde Šurán. Za dvěr je Pešek, za tři Bohuslávek, čtyři Zikmů. Vidíme, co se dělá ta zatáčka. Martin málem byl venku z první zatáčky. Pozadí zůstává tu se Skáčou, ano, to dá se na to nestoupovat. Ale pořád pozadí zůstává Šurán, Pešek, Bohuslávek, Skáče. Zikmů za čtyři.